Ahoj, vítám vás u nového videa G Suite pro vzdělávání, což je skvělý nástroj na výuku na dálku. Já jsem Matěj, je mi 17 a v dnešním videu se podíváme, jak na Google kalendář z pohledu studenta. Abychom se do Google kalendáře vůbec dostali, budeme se muset nejdřív přihlásit přes náš školní Gmail. To je ten Gmail, kterým se přihlašujeme do Google Classroom. V levém navigačním menu vidíme kolonku kalendář. Tento kalendář v učebně Google nenabízí tolik možností jako ten klasický, ale i přesto se dá skvěle využít. Přehledně zde vidíme úkoly s datumem i časem odevzdávání. Kliknutím na konkrétní úkol se mi zobrazí jeho detail, kde tento úkol můžu například odevzdat. Abychom se dostali do plnohodnotného Google kalendáře, klikneme na výběr aplikací v pravém horním rohu a zvolíme kalendář. Google kalendář je online kalendář pro správu událostí. Přehledně v něm vidíme, jaké události nás čekají v rámci dnešního dne, týdne, měsíce nebo dokonce roku. Aktuálně se nacházíme na hlavní straně. Vidíme tu události, které nás čekají v blízké době. Google kalendář můžeme využít jako náš rozvrh hodin, kde máme své předměty. Jak jste si určitě všimli, tyto předměty mají různé barvy. To proto, abychom se v nich lépe vyznali. Barvy si můžeme jednoduše změnit vlevo dole v nastavení sdílených kalendářů. Do těchto předmětů mě pozvali moji učitelé. Takový rozvrh si ale můžeme vytvořit úplně sami. V levé části obrazovky vidíme jednoduché navigační menu. Díky tomuto menu se můžeme pohybovat v rámci dnů v tomto měsíci. Abychom se dostali zpátky, stačí kliknout na zvýrazněné datum. Pod navigací vidíme jednoduché nastavení sdílených kalendářů. Například pokud nechci vidět události z předmětu biologie, stačí si je jednoduše vypnout. V horní části obrazovky vidíme několik navigačních ikon. Jako jsou například tyto šipky, pomocí kterých se můžeme pohybovat v rámci měsíců. Abychom se dostali zpátky na dnešní den, klikneme na tlačítko Dnes. V pravé části se nachází ikona lupy, pomocí které můžeme vyhledat konkrétní události v našem kalendáři. Vedle ikony lupy se nachází otazník, pomocí kterého můžeme například poslat zpětnou vazbu. Vedle něj se nachází ozubené kolo, díky kterému se můžeme dostat do nastavení. V nastavení si můžeme změnit například jazyk, zemi, formát data nebo také čas. V pravé části si můžeme také upravit rozvržení obrazovky. Můžeme si vybrat například dnešní den nebo také týden. Jak ale můžeme vytvořit událostmi? Úplně jednoduše. V levé části obrazovky vidíme tlačítko Vytvořit, na které klikneme. Zadáme název. Upravíme datum a čas. Můžeme přidat hosty nebo odkaz na konferenci Google Meet. A zvolíme další možnosti. V dalších možnostech můžeme například zvolit opakování. Pokud nám z nabídky žádné nevyhovuje, zvolíme vlastní. Například jednou za 3 týdny, každé pondělí a středu. A klikneme na hotovo. Dále můžeme například upravit oznámení nebo barvu, aby událost nezanikla. Také můžeme přidat popis události. Popisu můžeme přidat přílohu.
A samozřejmě potřebujeme přidat také hosty. A klikneme na uložit. Nyní se nás to ptá, jestli chceme poslat pozvánku e-mailem, a klikneme na poslat. Dále se nám také zobrazila tabulka na upravení upozornění. Vidím tady, že s uživateli Daniel a učitel budu sdílet následující soubor. Mám na výběr ze tří možností: zobrazit, komentovat nebo upravit. Zvolím na upravit, aby mohli dva další uživatelé tento soubor zeditovat. Jako další možnost je zapnout sdílení odkazu. To ovšem teďka nechceme. Znamenalo by to, že všichni uživatelé v této doméně by mohli tento soubor editovat. Například i ostatní spolužáci z jiných tříd. A zvolíme pozvat. V dnešním videu jsme se podívali na to, jak Google kalendář používat, a také jsme si zkusili vytvořit událost. Více informací nejen o vzdělávání na dálku najdete na webu growwithgoogle.cz/proškoly nebo na growwithgoogle.sk/preškoly. Budeme se na vás těšit i u dalších videí.